A jak nastoupí naši hosté? S jedničkou Koupil Petr, 3 Zamazal Jindřich, 4 Habr Jindřich, 5 Tesař Vojtěch, 7 Habr Vojtěch, 8 Bastl Pavel kapitán týmu, 10 Novák Bohumír, 11 Švart Petr, 13 Vychytil Jan, 14 Novák Vojtěch, 20 Pilar Tomáš. Na střídání jsou připraveni s dvojkou Havlí Vojtěch, 6 Jahoda Martin, 9 Pokorný Václav, 12 Jindra Damian a se 16 Basto Vojtěch. A jak nastoupí naši kluci? S jedničkou v bráně David Kočí, 3 Kovář Jiří, 4 Nedoma Miroslav, 5 Modar Ondřej, 6 Jan Šik Vojtěch, 7 Tomíček Jan, 8 Michal Miroslav, 10 Jedriza Jakub, 11 Šelko Zdeněk, 12 Vosecký Pavel, 15 Tomáš Pražák, vydá týmu. Na střídání jsou připravených zdeníčků Radek Prochoronský, 13 Jarošík Ondřej, 16 Houska Tomáš a do brány Šamal Lukáš. Dnešní utkání rozhoduje Svoboda Jan, na pomezí zkušený Blažek Vladislav a Janák Pavel. Přivítat pana Zdeňka Veníčka na dnešním zápase, konečně se došel taky podívat mezi nás, takže kluci doufám, že mu uděláte radost. Thank you.
No,
Už na cestu, ne? Máme, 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 máme
všechno mají oni! Co? Kurva! Zadáno!
Po domácí došlo k dvojitému střídání, odešel Kovář Jiří a Zdeněk Čergl a na post útočníku nastoupil Ondřej Janošík. Míra, pojď! Míra!
Pouze urazil kůži, vole. Proč jsi spolovalo? Ty vole, mě to ty vole, měl to zkusit. Kdyby to zkusil, tak se asi nebude. Pára, pára! Pošli mi jen do kozeny! Golmane venku. Můžete to rozběhnout? Dej,
Ale bacha na všechno, jo?
Dobře.
Pojď do něj!
Ty Italia! Ty Italia! Ty Italia! Ty Italia!